chápu, kdy nastává ten zlom a plynutí osobního času s burácením překoná rychlost zvuku, takže se dál míhá už mlčky v neusledovatelném tempu. Němý úprk, ve kterém už nestihne proběhnout jakákoliv podstatnější změna. V té závrati se nakonec drobné tělesné atrofie stávají jediným svědectvím o vývoji. Bílé nitky strýjí na bocích, volná kůže břicha, poddajná a hebká jako lesní zvíře pod kořeny smrku. Co jiného jsem čekala, že se ve mně kdy změní. Nejdřív, až se vdám. Svatba, kterou si už sotva pamatuju. Nejvíc to ošklivé lino pod nohama, že to bylo dlouhé a ještě jsem to neuměla naplánovat, ani si to užít. Kolika věcí jsem se okamžikem svatby plánovala prostě vzdát, což mě uklidňovalo a svým způsobem těšilo. Náctiletí přátelé, studium, nepraktická záliba v knihách a toulání se psem. Budu přece vdaná, předěl a na dosmrti všechno dospělé a jednodušší. Žádné myšlenky jak, proč, kudy se to ve mně stane. Ex opere operato. Jenže ty vnitřnosti, které jsou člověk, střeva a játra a duše, co je jim do našich představ. Pak dlouhé doufání, že to přijde až jednou otěhotním. Jenže akorát významný mámin pohled, když jsem v pátém měsíci dočista zapomněla a chtěla jít z nedělního nadšení nad třeskutým mrazem bruslit. Automatický úsměv na toho střapatého kluka ve dveřích kavárny, co zděšeně shlédnul k mému vzdutému břichu, a jeho tvář dlouho zmateně hledala výraz. Pak mi podržel dveře a ulevilo se mu. Tak jsem to musela myslet, prostě už nedosáhnu na kliku. Takže to přijde teprve, až porodím. Na tolik věcí už si nikdy nevzpomenu. Jiné budou naprosto přirozené, hormonální magie. Jenže to je povrch. Leštěný povrch, který se zamlží každým dlouhým výdechem. Jistě, na věky zodpovědnost a obavy. Na věky nervozita a únava na hranici přežití. Jenže i tak zůstávají pod jehličím skuliny žití, ve kterých se zoufale nic nemění. Tak snad, až mi bude 30. Až bude definitivně čas všechno vzdát, až bude objektivní a průkazné, že je na většinu věcí pozdě, že už nejde jen tak bloumat a pořád začínat. Že je třeba se soustředit. Jenže na co? Pořád je to na dosah. Dospělost. Samozřejmost babičiných pohybů. Život pevně vymezený souřadnicemi domů, rozmístěním kuchyňské linky, délkou šňůry vysavače, trasami plevele v záhonech, šifrou otvorů děrných štítků v kanceláři karosy, orientační body města, řezník, pekárna, ovoce, zelenina. Životní potenciál úhledně zavinutý do štrůdlů, propasírovaný do omáček a džemů, v létě kvetoucí nejhezčími růžemi v ulici. Jenže sedím ve fra nad tlumeným světlem displeje, doma dvě děti, 30 oplakaná a pořád mi zoufale chutná cukrová vata. Pořád bych se chtěla naučit hrát na basu, odjet se svetrem a linkovaným blokem na sever, přečíst všechny klasické komiksy, chodit na box, studovat komparatistiku, kouřit hašiš, zvládnout kraula, založit britpopovou kapelu a naučit se šít. Žít v podhůří, začít zase zpívat. Napsat sbírku juvenilních básní, vidět Tereje. Za ta léta akorát přibylo před tím vším rok v kuse spát. Kdo tě naučil vyrůst? Nebo kdo tě po nocích trénoval vypadat šťastně? Babičko, jak já miluju cukrovou vatu. Na co čerstvý žloutky a blbý mascarpone? Na co všechno tvoje neuvěřitelné pečení? Co pak tomu nerozumíš? Co pak si nemývala skútr? A to nezatlučeš, všichni víme, že dědeček na něm nejezdil. Co pak si před domem nevázala děti velkou plenou k teplému tělu a natrvalou nenasazovala koženou přilbu? Co pak bylo opravdu potřeba jezdit pro domácí vejce až na chlum? Co pak si sama nemývala slepice, i když jen pár? Dneska se tomu říká road trip, babičko. Pojď, utečeme spolu. Thank you.